Je to zvukový záznam ze schůze, která probíhala v listopadu roku 2009 a týkalo se to právě závazku k firmě Střecha Koneční. Takže doufám, že to... V dnešní době se má situace následovat. Náklady nebo pohledávky vůči firmě Koneční jsou 6,8 milionů korun, nebo má firma Koneční 6,8 milionů korun, náklady exekuce cca 1 milion korun, náklady advokáta pana Konečného cca 200 tisíc korun, plus náklady soudu jsou 600 tisíc korun. Došlo k dohodě mezi firmou Koneční a námi, že nebudou do této vyšší části započítány úroky, které činí asi 2,6 tisíc. Takže dnešnímu dní je třeba se zbavit finanční zátěže nejvyšší cca 8,7 milionů. Takže já musím chtěla říct, co je tady z toho zvukového záznamu podstatné, je ta záležitost, že pan Vářík veřejně na zastupitelstvu řekl, že došlo k dohodě s firmou Koneční, kdy se nebudou platit úroky ve výšce 2,6 milionů korun. Já jsem ještě k tady této záležitosti byl jsem oslaven několika lidmi, kteří bydli na 11 bytových jednotkách ze stížnosti, že jim zatěká do bytu, vypadává tam na izolace, že čas hromosvodu nefunguje a že mají strach, aby dřevěné vedení, které nebylo odstraněno, aby nespadlo a nějak neublížilo jejím dětem. Zažádal jsem majitele firmy pana Konečného, zda by se s ním tady v této záležitosti nemohl setkat, bylo mi vyhověno. Přijel jsem k panu Konečnému, tyto námitky, které mi občané, kteří tam bydli, sdělili, jsem mu objasnil, vysvětlil. On se na mě podíval takovým kouzelným úsměvem a řekl mi, pane starosto, a co uděláme s pohledávkou, kterou vy máte u mé firmy. Byl jsem toho trošičku překvapen, protože mu říkám, pane Koneční, žádná pohledávka neexistuje, nevíme o ní a myslím si, že mě trošičku třeba i tak jako hloupec. On říká, podívejte se, pane starosto, dlužíte mé firmě zhruba 2,2 milionu korun. Odpověděl jsem mu, pan starosta Vářík nás informoval na zastupitelstvu, že byla řádně podepsána mezi vámi nějaká dohoda, kde mu tady tuto pohledávku odpouští. To byla informace, která mě trošičku překvapila. Na základě této informace jsme zvolali pracovní zastupitelstvo, kde jsem chtěl všechny zastupitele o této kauze informovat. Požádal jsem pana doktora Šibora, aby přišel na dnešní zastupitelstvo, aby jako právní zástupce firmy Konečný nás informoval, jak se na to pan Konečný dívá. Čili já bych mu předal slovo panu doktorovi Šiborovi. Jak bylo sděleno, jsem právě jako advokát, jsem právě zástupcem pana Konečného a v tom roce 2009, nějak první čtvrtletí, jsem dostal od něho podklady, z kterých vyplynulo, že obec Blatnice pod svatým Antonínkem v termínu nezaplatila faktury za provedenou výstavbu těch bytových jednotek. Tyto podklady jsem posoudil, zjistil jsem, že skutečně v termínu zaplacené nejsou, proto jsem se spojil telefonicky osobně a to mnohokrát s panem bývalým starostou, kde jsem jej požádal, aby neprodleně tyto faktury byly uhrazeny. Vzhledem k tomu, že uplynula určitá doba, řádově několik měsíců a stále se nic nedělo, pouze byly sliby, tak jsem sdělil panu starostovi, že bohužel budu muset podat příslušnou žalobu na krajský soud v Brně na vydání platebního rozkazu. To se také stalo a jak jistě všichni velmi dobře víte, tyto
toto řízení u soudu něco stojí, to znamená zaplacení soudního poplatku, zaplacení nákladů právního zastoupení a tak dále. Byl vydán platební rozkaz, který nebyl právní moci, s tím, že v tom platebním rozkazu bylo uvedeno, že se má hradit částka řádově kolem 9 milionů korun. Po nabití právní moci znova jsem došel jsem na za pane starostou s tím, který platilo. Prosil jsem jej, aby se v té věci něco dělalo, protože kdyby věc šla do exekučního řízení, náklady exekučního řízení jsou doznačné a zbytečně by to zatěžovalo poklad do obce. Vzhledem k tomu, že stále nebylo vyslyšeno, nebyl vyslyšen ten můj požadavek, bohužel byl jsem nucen požádat okresní soud Hodonín o vydání usnesení o nařízení exekučního řízení a ustanovení soudního exekutora. Potom už to převzal soudní exekutor, pan magistr Hanáček v Uherském Hradišti, který obstavil majetek obce, obstavil účty a tak dále. A na základě toho potom pan starosta byl aktivní, to je pravdou, s tím, že se vyřídil úvěr, které banky nevím, a úvěr byl, to už je rok a čtvrt, myslím 8 milionů korun, nebo tak, 8,7. Ano, tak nějak kolem 8,7 milionů korun. Z této částky obdržel pan Konečný částku kolem 7 milionů a zůstal dluh řádově i z úroky 2,2 milionů korun. Vzhledem k tomu, že nebyl už jiný zdroj na získání financí a nechtěli jsme, aby obec začala prodávat majetek, či bylo další exekuční řízení prostě tak, jak se má podle zákona, dohodli jsme se, že tedy exekuční řízení přerušíme s tím, že následně v průběhu další doby budeme řešit úhradu tohoto zbytku dluhu. Bylo domluveno, že pokud ze strany obce bude aktivita, samozřejmě jsme ochotní a připraveni jednat o případné slevě na úrocích a tak dále. Tím věc skončila tehdy a do dnešního dne, respektive do minulého týdne, no, jak jsme se setkali s panem novým starostou, se nedělo vůbec nic. Je pravdou, že pan starosta v rámci reklamací dojel do firmy pana Konečného, kde jsem přítomen i já, kde jsem nadnesl tento požadavek, že je potřeba řešit i tento zbytek dluhu. Bylo domluveno, že tedy bude to projednáno zde na zastupitelstvu s tím, aby se dostavila případně věc lidem objasnila občanům. Mohu říci, že žádná písemná či ústní dohoda o tom, že se zbytek dluhu promíjí, že se nebude plnit a tak dále, uzavřená nebyla. Bylo pouze ujednáno to, a to už jsem jednou sdělil, že pan Konečný v případě ochoty obce a aktivity v případě toho zbytku můžeme jednat o slevě na úrocích a tak dále, ale to, že se odpouští úroky zcela ujednáno nebylo. Proto jsem zde, abych toto vám řekl s tím, že žádám a prosím obec Blatnici poslatým mantelníkem, aby jsme dořešili tento zbytek, nějakým způsobem, nevím, nechám na obci, ať předloží návrhy, ale velmi rád bych byl, kdyby už jsme to nemuseli řešit formou zbytku exekučního řízení, protože za 2 miliony zase to bude něco stát, několik set tisíc, v nákladech řízení, což považuji za zcela zbytečné. Děkuji. Taky děkuji panu doktorovi Šiborovi. Jenom pro informaci občanů, výše tohoto dluhu byla vyčíslena k 20. lednu 2011 ve výši 2 284 140 korun českých. My, protože já se omlouvám panu doktorovi, jsme si ještě nechali udělat jiný právní rozbor této problematiky, kde vlastně právník píše.
Vzhledem k tomu, co je výše uvedeno, navrhuji, aby obec požádala příslušnou osobu, která byla zmocněna k dohodě o vyřešení dluhu, s největší pravděpodobností se jedná o bývalého starostu obce Josefa Vávříka, neboť tento byl zmocněn na 23. zasedání zastupitelstva, aby věci týkající se exekuce vyřídil tak, jak je uvedeno v zápise zastupitelstva, aby sdělila, zda byl sepsán zápis s firmou Josef Konečný, střecha IČ 463-02-131 Masarykova 1192 o prominutí penále včetně uvedené částky.